holky, vy jste ze základní školy Slavičín, přijeli jste na exkurzi na naší školu, řekněte mi něco o Slavičíně nebo o vaší škole. Jsem zvědavý, tak řekněte. Tak naše škola je hlavně sportovně zaměřená, máme tam hodně sportovních aktivit. A naši učitelé se snaží nás zapojovat do spoustu kroužků, akcí a tak dále. Aha. A řekněte, jaké sporty? Hlavně fotbal, potom florbal. Aha, výborně. Další? Volejbal třeba. Volejbal, dobře. A já jsem slyšel, že soutěžíte v nějakých soutěžích a daří se vám, tak řekněte. No tak loni vlastně tenkrát 8B vyhrála soutěž Čtení pomáhá. Jako vyhráli jste kde, ve Slavičíně? Celostátně. Úplně v celé republice? Ty, a jak se vám to podařilo? No. Tak načetli jsme vlastně za každou knížku, se získalo 50 korun, to se dělali testy na internetu. Aha. A my jsme načetli jakože nejvíc, tak jasné. Jsme vyhráli za jasné malou. A četli jste to opravdu? Četli jste to? Jo. Jako Dobře, tak jo, výborně. Tak a další, ještě jste nějaké bludiště, ne? Nějaká soutěž. Tak vy řekněte, jak se jmenujete vy? Kristýna. Kristýno, tak. Tak jeli jsme... Na konci ledna jsme jeli do Ostravy, aby jsme se zúčastnili bludiště. Aha. A vyhráli jsme vlastně obě dvě kola a teď 11. února pojedeme vlastně do finále. A bylo by dobré říct to i v televizi, ne, dokonce? No, bude to potom v televizi. Jako 11. února se máme dívat na televizi? Ne, to tam bude až to. Jo, 11. jedete a pak to bude ze záznamu, aha. Tam vlastně budeme třikrát. A jak to, že se vám tak daří? Tak jsme dobří. Jako, a to je hlavně vědomostní soutěž? No a taky sportovní. A my jsme jim to hodně natřeli v tom sportovním. A to bylo v jaké disciplíně? Jo, no tam jsme sbírali bludišťáky. Jsme a bludišťák je kdo? Takový plišový, to z toho bludiště takové, já nevím, nějaký červík, housenka. Aha, a to se, v jakém sportu se to ale soutěží? To není jako konkrétní, tam vlastně dva lezou po síti a berou ty bludišťáky a dávají to dvou, kteří jsou vlastně nahoře na provazech. Dobře. A ty hází do koše. Jo, a holky, a teď mě ještě řekněte Slavičín, to zní tak hrozně hezky, ten název. Slavičín. Čím je zajímavý Slavičín, nejzajímavější? No. Magdo, no co tam je takového dobrého? Kdybych chtěl do Slavičína nebo někdo, kam? Tak je to vlastně skoro u slovenských hranic. Ano, za kopcí, že jo, za Luhačovicema a pak musíme jít spoustu kopců. Jo. Ano. Je to takové malé městečko, je tam asi 7000 lidí. No to je hodně. No, tak, také menší městečko. Jasné. A čím je zajímavé? Zajímavé. Kultura třeba, nebo sport, na co bys si tam zašel? Tak sport určitě, hlavně fotbal. Aha. A byl u nás kdysi i Baník, Ostrava. Aha, hrál fotbal, jasné. Vyhráli jsme. Aha. Kino tam máte třeba? Kino tam máme, ale už moc ne. Hlavně letní kino a taky hudba celé. Hudba co? Koncerty. Koncerty tam bývají. Aha. A co tak ještě mládež? Má tam vyžití třeba mládež? Je třeba sportoviště nebo nějaké kroužky? No hlavně kolem té školy vlastně. A máme tam i centra, kam můžou zajít třeba odpoledne, aby se neflákali po venku. Centra to je co? Kampak a Rego. Rego? R-ego. R-ego? R-ego je pro ty mladší a Kampak je od 15. Aha, takže kdo chce, tak volný čas jakoby trávit. Uhum. A vy mě řekněte, chcete zůstat ve Slavičíně, nebo byste chtěli radši bydlet jinde? Asi jinde. Takhle malé městečko. A víte? Tak já nebydlím přímo ve Slavičíně, bydlím v Šanově, ale chtěla bych zůstat. Dobře, a vy? Já taky nebydlím přímo ve Slavičíně, bydlím v Nevšové. Aha. A nechtěla bych tam asi zůstat, chtěla bych někam odjet. A kam byste chtěla odjet, řekněte? Nevím. Třeba nějaká země vás láká? No, chtěla bych bydlet na Slovensku. A proč na Slovensku? Protože prostě se mě tam líbí. Líbí? A co se vám tam líbí, ještě řekne? No. Jako Slovensko se vám líbí? Jo, prostě už jenom to, že je to Slovensko. Dobře, a jak je to možné, že máte vztah také slovo? To jsem ještě neslyšel, že někdo... Já tam jezdím o prázdninách na takové akce. Tak proto... Dobře, a vy byste chtěla kde bydlet? No. Asi tak Amerika, zkoušet to už. A proč Amerika? Mám tam rodinu taky a je to úplně jiná kultura. Chtěla bych se tam vyzkoušet, jak to tam bude. Dobře, a v čem je jiná, myslíte, než naše? Tak asi vyspělejší a něco. V čem vyspělejší? Asi v politice hlavně a taky v tom obchodě, financí. Dobře, tak jo, holky, děkuju a hodně štěstí. Díky moc. Díky.